František Xaver Brixy, narozen 2. ledna roku 1732, byl český hudební skladatel, který patří mezi nejvýznamnější české skladatele působící v 18. století v našich zemích. Stylově se svou tvorbou řadí k hudebnímu předklasicismu a ranému klasicismu. Svými kompozičními postupy velmi ovlivnil své současníky. Jeho díla lze nalézt téměř v každé naší chrámové či zámecké sbírce historických hudebnin a setkáme se s nimi i v mnoha zahraničních fondech. Byl synem proslulého pražského varhaníka Šimona Brixyho a jeho ženy Barbory Rozené Fialkové, dcery bohatého měšťana v Benátkách nad Jizerou. Mezi lety 1744 až 1748 studoval na hudebně zaměřeném pianistickém gymnáziu v Kosmonosích. Po jeho ukončení působil v několika pražských chrámech jako varhaník, například v kostele svatého Mikuláše na Malé Straně, předtím u svatého Havla na Starém Městě a v dnes již zaniklém kostele Panny Marie na Louži, který stával na dnešním Mariánském náměstí. Mezi uznávané skladatele se zařadil velmi záhy, o čemž svědčí četné skladby prováděné v letech 1758 až 1771 na každoročních svatojánských slavnostech pořádaných na lodích poblíž Karlova mostu. Dá se říci, že co by hudební skladatel v českých zemích ve své době zcela dominoval. V roku 1759 se stal kapelníkem katedrály svatého Víta. Tuto, v tehdejších dobách snad nejvýznamnější funkci v pražském hudebním životě, zastával až do své smrti. Protože jeho předchůdce ve funkci, kapelník a skladatel, Jan František Novák, byl ještě naživu, penzionován byl ze zdravotních důvodů a Novákova penze odčerpávala z Brixyho platu mandatorně 100 zlatých ročně, Brixy rozdíl vyrovnával účinkováním v kostele Benediktinek u svatého Jiří na Pražském hradě. Pro toto místo vznikly proslulé Brixyho koncerty pro varhany a orchestr. Brixyho umělecký věhlas pronikl velmi brzy i do zahraničí. V Polsku, Rakousku i na západě Německa patřil v 70. a 80. letech k nejhranějším autorům chrámové hudby. Mnichovští jezuité od něho několik let objednávali hudbu k duchovním dramatům. 167 jeho děl je dodnes v opisech zachováno v klášteře cisterciáků Altobojrnu. Nikdy nebyl ženatý a neměl děti. Žil v dnešní Tunovské ulici na Malé Straně, zemřel poměrně mlád, patrně na tuberkulózu, v nemocnici u Milosrdných bratří na Františku. Jeho ostatky spočinuli na nemocničním hřbitově u kostela svatého Šimona a Judy. Ačkoliv žil ještě v době baroka, jeho hudba je předzvěstí hudebního klasicismu. V jeho skladbách se objevují nové prvky, projasněnost výrazu, svěží rytmické cítění a promyšlenost stavby, tedy postupy typické pro klasicistní hudbu. V tom také tkví jeho největší objevitelský přínos a význam. Brixy hojně uplatňoval synkopy a trioly a stálým kombinováním nejrůznějších rytmických útvarů, nepravidelnostmi a přesahy se vyhýbal jednotvárnosti, do které upadalo mnoho jeho současníků. Ty převyšoval i složitější harmonii a pestrostí formálního členění. Jeho skladby jsou plny vnitřního napětí, které jim dodával důrazem na hudební výraz skladby, což v té době rozhodně nebylo běžné. Brixy za svůj život zkomponoval obrovské množství skladeb, kolem 500, jedná se převážně o církevní hudbu, přesto mší a dalších téměř 300 skladeb, včetně oratorií, smutečných mší, litanií, varhaních skladeb, koncertů a tak podobně. V českých zemích a mnoha zemích Evropy patřily Brixyho skladby po celou druhou polovinu 18. století snad k těm nejhranějším.